Dobrý den, jsem rád, že se nás tady sešlo tolik. Měli jsme takovou interní debatu o tom, kolik nás v neděli ráno tady bude, tak bohužel jsem prohrál. Tak já se jmenuji Jakub Rubáš, jsem rád, že jste dorazili. Rád bych v této prezentaci teda vysvětlil, co se skrývá pod zkratkou GRC. Někteří z vás si to evidentně vyhledávali, tak snad je nesklamu. V krátkosti něco o mně. Já jsem teď už druhým rokem předsedou klubu Silicon Hill, což, jak jistě víte, je ten klub, který mimo jiné pořádá tuhle konferenci. Vedle toho jsem zaměstnán ve společnosti AEC jako bezpečnostní specialista a ve volných chvílích ještě pořád jsem student ČVUT Fakulty informačních technologií. Tahle prezentace bude dost krátká. Já jsem si řekl, že bude lepší tady projít základy ohledně teorie v GRC, zároveň teda tý daný technologie, kterou bych tady potom chtěl představit i na tom workshopu, který mám od 11. Takže bude kratší ta přednáška a zbytek můžeme probrat ideálně na tom workshopu. Tak, co je to GRC? Pokud máte nějaký internetový vyhledávač, který o vás ví víc než vy sami, tak pravděpodobně vám začne našeptávat správné řešení, protože ví, že se zajímáte o IT. Pokud ne, tak jste se možná dozvěděli, že to je zkratka ISO, zkratka řecka, nebo že to je nějaký pozinkovaný trubky, případně Gridcoin, což jestli to bude někdo někdy poslouchat, tak by byla určitě dobrá přednáška. Gridcoin je kryptoměna, kterou můžete být odměňováni za to, že na svém železe doma necháte běžet akademické výpočty. Tak kdyby to někdo chtěl někdy zpracovat, tak bych určitě rád si to o tom poslech. Nicméně o tom mluvit nebudu, budu mluvit o governance, risk and compliance řešeních. Tak ve zkratce, co to je, tyhle tři slovíčka daný dohromady do zkratky GRC, teda de facto pojednávají o procesech a o práci s nima. V tom slovíčku governance máme skovanou teda nějakou správu řízení firmy nebo společenství za dosažením nějakého goalu, který máme. Abych řekl příklad, tak třeba můj goal, pravděpodobně, který budu mít dneska večer, je z hospody dostat se domů. Tak to můžu říct, že prostě je goal toho mýho společenství. Risk je vytipování rizik, které můžou nastat v tu danou chvíli, kdy teda děláme nějakou tu politiku, ten governance. Tak riziko může být, že jo, moc klikatá cesta z hospody domů. Rizikem nicméně může být i kamarád, kterého potkám a on mě bude snažit přesvědčit, že půjdeme na další pivo. Tak to je ten risk. Následně máme compliance a to jsou pravidla, které jsou stanovené někým v naší organizaci, většinou vejš nebo náma, pokud jsme dostatečně vysoko, který mají napomáhat k dosažení toho goalu, který je teda stanovený. V tomhle případě teda by to byla asi přítelkyně, která řekne, že můžu jít právě na jedno pivo a potom půjdu žehlit nebo něco takového. Protože já vím, že mám nastavený tenhle compliance, tohle pravidlo, tak ve chvíli, kdy potkám toho kamaráda, tak já ho odmítnu a že jo, riziko je zažehnaný. Tak, teď si možná říkáte, potřebu na to systém. Já v práci mám 2-3 zařízení, vím o nich prakticky všechno, co se dá vědět. Mám případně nějaký VMS, kterým si to čas od času oskenu na otevřený porty a takové věci. Opravím, co se dá. Když vyjde nějaký patch, já si to hlídám, takže jako já to nepotřebuju. Jako na většinu věcí v životě je asi odpovědí takovýto pevný a jasný možná. Možná to potřebujete, možná ne. Je to čistě na tom, jak se rozhodnete. Případně ve vaší firmě, jestli dokážete přesvědčit svoje nadřízený, že ten čas, který strávíte nasazením a správou nějakého toho GRC systému, se firmě nebo vašemu společenství vyplatí. Abych nezůstával jenom u piva, protože i mezi ITákama jsou určitě abstinenti, tak jsem vymyslel třeba politiku, která určitě je běžná, a to, že řekneme, že nebo nějaký bezpečnostní ředitel stanoví, že minimální počet znaků v hesle je 8 třeba. Řekneme, že to tak musí být teda pro celé to společenství, pro všechna ta zařízení, pro všechny systémy v tom zařízení. Což je jako poměrně jednoduché ohlídat, když máme nějaké dva systémy. My si to pamatujeme, případně někde máme tu excelovskou tabulku, kde prostě máme, že tady tahle databáze to má nastavený takhle, ten server mailový to má nastavený jinak, ale víme, že to splňujeme. Problém nastává, když těch systémů máme jako opravdu hodně. Už třeba u toho 42. systému to můžeme porušit a vlastně ani o tom nemusíme vědět, jestli máme kolegy, kteří třeba nejsou tak zodpovědní jako my, tak to nebohlídají, je tam 7.
To, že byla porušená ta politika, neznamená, že je nutně systém ohrožený, jako akutní nějaký ohrožení. To určitě ne. Pokud je dobře to heslo jako vytvořený, že jo, tak jsme pořád v bezpečí. Ale byla porušená ta politika, kterou nastavil bezpečnostní ředitel z nějakých důvodů. Takže tady výsledkem nemusí být, že my to budeme měnit na 8, ale může být diskuze s tím bezpečnostním ředitelem, hele, a nechtělo by to stanovit nějak jinak. Není jako počet hesel jako takhle blbej. No, těch příkladů je samozřejmě víc. Můžeme se bavit o tom, že budeme zakazovat starý deprecated protokoly, nebo že budeme omezovat skupiny uživatelů, nebo uživatele, kteří jsou v dané skupině, protože nejsou prostě zodpovědní. A nebo samozřejmě můžeme tím, tou politikou spustit nějaký další proces. Ten proces odjede po bodech a v případě, že nějaký bod nevyjde, něco se poruší, tak na to máme následek. Je to takový ten klasický ajťácký v případě, že hoří, takže ho nejdřív git commit, git push a teprve potom utíkejte. A v případě, že se tohle nestane, tak je veřejný lynč před sídlem firmy. Tak kamarádi do deště těch GRC systémů jsou určitě další systémy, které nám obohacují spolu obohacují ty informace, kterými si držíme v tom procesu. Takže třeba VMS systémy, což je Vulnerability Management System, nebo SIEM systémy, případně tiketovací systém. Takže v případě, že dojde k porušení toho procesu, vznikne tiket, který je případně obohacený o další informace. Když víme, že tady používáme zastaralý protokol, který je děravej, tak vznikne tiket a patřiční oddělení ví, že s ním potom má něco udělat, nebo musí udělat. Tak, příklady řešení. Já jsem si to rozdělil do dvou kapitol. První bych rád zmínil lídry trhu, protože ač to neradi slyšíme, tak ta korporátní řešení prostě mají za sebou víc peněz, bohužel i často víc zkušeností a proto ten trh ovládají. Pokud se podíváme na nějaká hodnocení Gartnera, tak nejlépe vychází stále RSA Archer. Jedná se o robustní řešení, těžko nasaditelné. Většinou k tomu potřebujete specialistu, který to udělá, má patřičná školení. Jede to na Windowsovém serveru, můžete to virtualizovat, ale fakt je to robustní systém, který je těžký i jako na samotnou správu. Vím to, pracuju s tím a je to enterprise only řešení, nemůžete si to, pokud se nedohodnete teda s RSA nebo nějakým dodavatelem, tak si to nemůžete jen tak jako otestovat u sebe. Není to jen tak. Těch řešení je samozřejmě více, pokud se bavíme teda o enterprise only řešeních, například od SAPu je taky poměrně daleko, ale víme, co se říká o SAPu, že to je odveta Němců za výsledek druhé světové války. Tak, pokud se dostaneme k těm otevřeným řešením, o kterých teda bude i následně ten můj workshop, tak já jsem si vybral Erambu. Eramba je opravdu lehká na nasazení. Můžete si vybrat, jestli využijete virtuálu, který jsou hotový, jenom je prakticky stáhnete korty v tom komunitním režimu. Nainstalujete si to u sebe, což vlastně uvidíme i na tom workshopu, jestli se nám podaří přemluvit virtualizační platforma tady. No, nebo případně to můžete zkompilovat ze zdroje. V základu to běží na Ubuntu serveru, máte komunitní řešení, stejně jako Archer, kdybych to měl porovnávat, i když nutně bych to nedělal, ale oboje vlastně jako klient použijete webový prostředí. Vy se prostě přihlásíte ve svém prohlížeči do okna a tam si všechno spravujete, pokud nejste admin toho systému. Takže pro vás nutně není takový rozdíl. U toho RSA Archeru máte takovou nevýhodu, že musíte nutně používat Internet Explorer, což chápu, že asi ne na všech systémech můžete. Bohužel je to tam nutný. Ale pracují na tom, aby třeba v tomhle roce už se toho zbavili. Uvidíme. No, u Eramby je to teda jedno. Eramba samozřejmě není samotná. Máte SimpleRisk OpenVAS, který možná znáte jako VMSko. Nicméně po určitých úpravách se dá používat OpenVAS i jako GRC systém. A já jsem pro poznámku dolů dal Redmine, protože ten určitě znáte jako tiketovací systém primárně, ale zase po určitých úpravách se s ním dá pracovat procesně jako s GRC systémem. Asi bych to nedoporučoval, nicméně je to možné.
V těch třech tečkách se skrývá nepřeberné množství malých systémů, které si někdo někdy vyvinul. Tím, že je to open source, jo, tak upravil pár řádků, vydal svůj systém, změnil barvičky. Některé běží jenom v terminálovém okně, což já osobně si myslím, že pro ty uživatele asi není úplně dobrý, protože většinou to jsou nějaký klikači, jak my jim říkáme, nějaký analytici. Nicméně, pokud to chcete dělat vy u sebe v práci, máte rádi terminálový okna, mám takový kamarády, určitě se to nabízí. Tak, to je v krátkosti teda všechno ke GRC systému, co jsem si připravil. Od 11 hodin bude ve workshopu 1, doufám, že se nepletu, bude ve workshopu číslo 1, teda instalace, nasazení toho GRC systému Eramba, plus ukázka na vytvoření nějakých základních pravidel. Kdybyste měli nějaké jako bližší otázky, tak také určitě můžeme na místě probrat. Jestli máte něco obecného teď, tak se klidně ptejte. Povídejte. Mě by zajímalo, co teda ty GRC systémy vlastně dělají. Zatím jsem to pochopil tak, že se tam sepíšou ty politiky. A co dál potom? Co jako je jejich exekutivní jádro? Nebo co jako umějí vykonat vlastně? Jako je to jenom storage pro ty dokumenty? Jakože tam se píšou teda ty politiky? A ty risk kontroly, teda, které jsou těma politikama realizované, tam se píšu? A seznam requirementů? Nebo ano, co ano. To ještě dělá? Ano, v jádru ano. Pokud to ten systém nenabízí sám, tak to napojíte na nějaký tiketovací, jak jsem říkal, na základě čehož potom dojde k nějaký akci nebo tak. Ale v jádru ano, je to soupis těch Já tomu nerozumím. Takhle, já jsem to pochopil doteď tak, že to umožní sepsat ty dokumenty a mít je nějak přehledně, strukturovaně někde uložený. A ty tikety teda vznikají z jakého popudu? Nebo jako, co se tam děje vlastně v tom systému? Jasně. V případě, že dojde, proto jsem říkal, že ty kamarádi do deště, jak jsem tam zmiňoval, vy potřebujete něco, co oskenuje to zařízení, že má otevřený ty porty. To v jádru ten GRC systém umět nebude, o kterém se tady budeme bavit. A mně ale třeba vůbec nejde o technický requirement. Mně jde třeba o requirement nějaký, prostě, že musí existovat dokumentace toho, jak se dělá business continuity, disaster recovery a musí existovat politika, která to realizuje. A teď jako, co ten systém vlastně dělá? Je to jenom uložiště těch dokumentů, nebo třeba mi vytvoří nějaký kalendář, kdy mám co udělat, nebo... Ano. Vy na základě toho, teď samozřejmě záleží zase prostředí od prostředí, ale máte definovaný třeba jako... checklisty, že jo, který musí daný zaměstnanec nebo člen té organizace musí naplňovat na základě workflow, který vy jste vytvořil. A v případě, že dojde k nesplnění toho workflow, vy jste informovaný jako třeba nadřízený. Takže v tom GRC systému vytvářím i workflow? Ano. Aha. A to workflow má za účel, aby teda docházelo k realizaci těch risk controls, které jsou zdokumentované v politikách a které jsou nějak periodicky se opakující? Ano. A pak tam teda, jestli jsem to dobře pochopil, ještě existuje možnost napojení na systémy na risk kontroly, které jsou jakoby kontinuální, které nejsou jakoby opakující se, ale v reálném čase by měly existovat? Teď asi nerozumím, jsou kontinuální a nejsou opakující se teď. Jo, tak opakující se je, že třeba podle, já nevím, PCIDSS musím jednou za 3 měsíce provést scan typu OWASP 10 nebo něco takového. Jasně, ano. Kontinuálně takový, že jsem povinný třeba výst seznam všech pravidel ve firewallu a musím ho stále držet up to date. Jasně, tak na oboje ano, ale potřebujete na to třeba to VMS, o kterém jsem mluvil, nebo nějaký jiný systém, který ten scan udělá, že jo? Ale ano. To znamená, že to GRCčko třeba, ať už je jakýkoliv, tak jako kontinuálně nebo podle nějakého zase kalendáře tomu VMSku zadává nějaké úlohy? Nenutně. Asi zase záleží zařízení nebo technologie od technologie, ale primárně vy si to nastavíte ve VMSku a VMSko dodává data do toho GRCčka, který s ním pracuje. A to GRCčko, když třeba ty data nedostane od toho VMSka, tak potom třeba vyhodí nějaký alert? Přesně, oznámí vám, že došlo k porušení toho procesu. Aha, tak jo. Děkuju. Jestli má někdo nějaký jiný dotaz? Nemá, tak jo. Tak já děkuju, že jste sem přišli. Snad jsem vám jenom neskracoval čas na další přednášku. Tak jo, děkuju.